V průběhu 59. Národního festivalu Smetanova Litomyšl se uskutečnil také první ročník nového doprovodného programu Festivalové zahrady. V samém závěru festivalu 6. července se posledními účinkujícími na pódiu v klášterních zahradách stali Jiří Pavlica s Hradišťanem a Vlasta Redl s kapelou. Vlastně nás trošku trápilo, že festival se někdy v březnu vyprodá a potom lidé, kteří přijedou do Litomyšle v období festivalu, tak nemají šanci se už ničeho zúčastnit. Také nás trošku trápilo, že Litomyšlané vlastně z toho festivalu nic moc nemají, že pokud se nekoupili vstupenky, tak vlastně ten festival běží trošku mimo ně. A tak to vlastně byly výchozí myšlenky k tomu, abychom uspořádali festivalové zahrady, které jsou otevřené všem a vlastně v nich je možno zažít festivalovou atmosféru, aniž by člověk měl vstupenky, ať už z toho důvodu nesehnal, nebo že prostě si nechce kupovat vstupenky za drahý peníze, nebo se nechce oblíkat do večerních šatů a tak dál. Nevěřím, že se čas ztrácí. Kreslínu hole to kruhu. Kreslínu hole to kruhu. Možná, že ve snu vidíš jeho tvář. Říkáme, že jsme festival s géniem Loci a také město Litomyšl je město lázní ducha, takže jsme hlavně chtěli, aby v těch zahradách byla pohoda. To je prostě základní motiv toho všeho, aby to bylo příjemné. Proto sedací vaky, proto piknikové koše, proto deky a i ta hudba byla vybírána tak, aby přinášela pohodu. Vlastně nejde úplně o to, co tam vlastně na tom jevišti hraje, ale lidé by měli ležet, odpočívat a k tomu by mělo hrát něco dobrého a vlastně by se to mohlo i střídat, aby zjišťovali, že i žánr, který není jejich vlastní, se dá poslouchat. Festivalové zahrady žily každý den po celou dobu festivalu. Ve všední dny probíhaly projekce na velké LED obrazovce, většinou záznamy koncertů nebo dokumenty ze Smetanovy Litomyšle. Některé z archivu České televize, jiné z produkce studia Comvision a televize CMS. Třeba záznam historické opery Královna Víl. Festivalový archiv Smetanovy Litomyšle obsahuje velké množství koncertů. Dramaturgie do programu vybírala to nejlepší, ovšem s důrazem na díla klasické hudby. Krom klasické hudby zde také zazníla několikrát hudba současnosti, takže jsme tady měli třeba takzvaný přesahový koncert kapely Slza, což jsem čekal, že teda budou klášterky opravdu natřískané lidmi, byly, ale jak tak sleduju, jak to bude vypadat dneska právě na Hradišťan a Vlastu Redla, tak si myslím, že překonáme i Slzu tímto programem. O bílíčko moje, co si doprovodný program festivalových zahrad pro tři víkendy a závěrečné sváteční dny byl vždy širší než ve všední dny, a to i z hlediska žánrů. Zatímco nedaleké zámecké nádvoří žilo největším open-air festivalem klasické hudby v České republice, v klášterních zahradách se hrál i jazz, folk či pop. Mnozí umělci pak dokázali, že pro ně ani toto dělení neplatí a žánry mohou propojovat a mísit. Možná nejlepší na festivalových zahradách jsou sedací vaky,
které jsme nakoupili společně s Lehátky, a i tenhle sedací sortiment budeme v příštím roce rozšiřovat. Já musím říct, že na to, že to je první ročník festivalových zahrad, tak to mělo velký úspěch, že opravdu ty diváci a návštěvníci chodili opravdu každý víkend, co jsme tady měli ty programy od rána až do večera, tak bylo poměrně dost lidí, což mě osobně překvapilo. Trošku mě mrzelo, že jsem tady neviděl tolik litomyšláků a potvrdilo se nám to i v soutěžích, protože když jsme soutěžili a vyhlašovali jsme, tak většinou to byly vítězové z Prahy, Plzně, Budějovic, takže škoda možná, že těch litomyšláků tady tolik nebylo, nicméně celkově si myslím, že celá ta akce se povedla. Vyvrcholením třítýdenního programu v klášterních festivalových zahradách se stal přímý přenos velkého finále z druhého nádvoří státního zámku. Mě ohromně potěšilo, že opravdu velká hromada rodin sem ráno přišla, přivezla si deku, piknik, jídlo na celý den a přišla tu strávit dobu od rána až do večera. Děti se tamhle rachtali v brodidle, hráli fotbal na trávnicích, hry, rodiče se koukali na projekce a na koncerty, které jsme tu měli a vážně tu celý den vydrželi. Jinak festivalové zahrady budou v příštím roce určitě pokračovat, chtěli bychom sem ještě o něco více dostat klasickou hudbu.